Martíku, co je? Jsi nějaký vyčerpaný? Tak, právě za sebou máme menší natáčení, tady s bráškou. Natočili jsme pár triků, co má rád. Skateboarding, lítající talíř a nějaký streetový překážky. A natočil jsem vám to ve slow-mu, tak se pojďte na to podívat. Tak tohle jsou věci, který Párty fakt miluje. Dneska jsem mu věnoval den. Takže doufám, že jsi to užil, bráško. Partíku, dej pac. No dej pac, tak šikovné. A dej mi pusu. Tak je pašák, lízanec. Pojďme, hop!